Dneska si uděláme vepřový kotlety na houbách. Začni tím, že si namočí sušený houby. A jestli si loni stál k lesu čelem a k Ivanovi zády, budeš mít i bražený. Ty si nech mikrovlnce na rozmrazování povolit. Dvě kotletky, každá necelých 200 gramů. Po obvodu si je lehce nakroj, aby se ti potom na pánvi nekroutily. Sůl a pepř z obou stran a obalit ve hladký mouce. Ta mouka ti pak zahustí omáčku. Jestli si celý jak, obalíš to dvakrát. Jednu cibuli si šmikni na jemno a nasekej dva stroužky česneku. Do horký pánve kousek sádla, trošku s tím zavexluj a naděl tam ty kotlety. Z každé strany je tam vošolicháš 2 až tři minuty, podle toho, jak je máš vysoký a jak ti jede pánev. Opečený kotlet dej stranou, přihoď kousek másla, jebni tam tu cibuli a pár minuty opékej. Když ti jde do barvy, podlej trochu vývarem, pak ji budeš mít skoro v jedné barvě. Vývar odvař a ještě chvilku restuj. Potom nasekaný česnek, tymián rozmaný šalvěj, rozmražený houby a chvilku je restuj. Jestli tam nutně potřebuješ kmín, tak si ho tam dej, bude to lepší, než v diskuzi psát, kde je. Sůl a pepř a orestovat. Na to, abys věděl, jaký bude rozdíl, když tam naleješ vodu a vývar, nepotřebuješ vysokou školu. Přidej sušený houby i s tím nálevem. Přibej to kvaru, vrať tam to maso i s tou šťávou, kterou pustilo. 35 až 40 minut volným tempem do měka. Mezitím si uvař v vodě pár brambor. Do máslo, anglická slanina, trošku opíct. Jedna jarní cibulka, to tam nech ještě asi půl minuty. Přidej rozčouchaný uvařený brambory a nech je vsáknout ten výpek. Vysokooktanová sladká smetana, a hezký tam zapracuj, ať to máš kompaktní. Mezitím máš maso měkký, houby povařený, tak si to naděl na talíř. A hlavně na sobě nešetřit, protože je to dobrý jako prase. A tu druhou kotletku si dej zítra s rejží. Tak čau.